asi, že nejde žít na věky věků. Z očí zmysly se jde, vím, že už to končí. A bylo to tak krásný, měli jsme, co jsme chtěli, a cítili se šťastný. Tak blízko, pohled se zdá, kdy přijde a srdce to vzdá. Už cítím, jak ubývá sil, jen zůstat ještě opravdu. Že už svítá, však slunce nevychází. Chceš uklidnit mou duši slibem, co neurazí. Říkáš, jak jsi ráda, že byl jsem po tvém boku. Snad měla jsi i ráda, když držel jsem ti ruku. Tak blízko, pohled se zdá, kdy přijde a srdce to vzdá. Už cítím, jak ubývá sil, jen zůstat ještě o trochu díl. Tak blízko, konec se zdá, kdy přijde a srdce to vzdá. Už cítím, jak ubývá sil, jen zůstat ještě o trochu. Ahoj, tady je klubovka interview, dneska s kapelou, o který už byla řeč, i když je mladička, tak o ní už hodně dobře. Ona je mladička. Tady bylo řečeno. A poměrně dost, je tu Terka a taky Martin, ahoj, zdravím vás. Ahoj, zdravím vás všechny. Tak, hnedka na začátek, Martine, otázka na tebe. Už jsme to kdysi spolu řešili. Kapela Vega Elektra je hodně mladička, ale není to zas tak úplně tak, že jste mladí, nebo spíše... ale klidní. Spíše... neznámý, nebo jak bych to řekl, jinak zkrátka už se znáte, nějakou dobu hrát umíte. Jak bys popsal tu situaci, jak se vůbec Vega Elektra dala dokupy v rámci toho vašeho působení? Ty jsi chtěl říct, že jsme ještě neobjevení. Neobjevení. Vy jste v podstatě, co se týká publicity mladí, tak. Přesně tak. Tak my jsme v podstatě vydali debutovou desku, která vyšla minulý rok. My jsme ji vydali někdy v létě, tuším, že? No a k tomu jsme chtěli spustit vlastně řadu koncertů a připravovali jsme křest a všechno bylo nachystané. I my jsme v podstatě byli nachystaný, jako pustit se do toho a jít k těm lidem.
No a přišla situace, kdy jsme se všichni nakazili covidem. Což nám zhatilo v podstatě náš jako první koncert a křes desky a následně přišel lockdown a už jsme se na to pódium vlastně nedokázali vrátit. No a povedlo se nám to až vlastně dneska tady v Nároďáku v Jaroměři v rámci klubovky, takže jsme rádi. Na to jsem se zrovna chtěl zeptat, jak se vám hrálo? Jak se vám vlastně poprvé, dá se říct, pro v uvozovkách publikum hrálo, Terko? No, já si myslím, že se nám hrálo dobře. Výborný. Bylo to super. Po dlouhý době jsme byli na pódiu, protože jinak jsme byli ve zkušebně. A byl to skvělý pocit. Já doufám, že se to bude jenom lepšit. Vega Elektra, banda muzikantů, která se zná nějakou dobu. Teď už to asi půjde dávat dokupy nějaký plány. Přesto všechno se zeptám. Tak vy máte za sebou už tady v rámci klubovky Live nějaké vystoupení. Je něco, co za Vegu Elektru teď momentálně dáváte dokupy a je třeba o tom s vaším fanouškům, který jste si třeba teď momentálně získali tímhletím vystoupením říct? No určitě. Tak za prvý už připravujeme materiál na druhou desku. Takže to doufám, že přijde brzy doba, kdy začneme točit regulárně. A pak je další věc, kterou připravujeme, a to je studiový koncert. Takže jsme se rozhodli natočit celý koncert ve studiu a udělat z toho takový, já nevím, zhruba 45-minutový záznam trošku i, kde si řekneme něco o nás, vlastně jaký je příběh této kapely a vlastně kam směřujeme. Takže připravujeme ještě studiový koncert, dokud nebude moc se dostat na živý pódia. Mm-hmm. Tebe jsem se už na to ptal, jak vzniká muzika. Terko, jak to máte v kapele, když se zas tak úplně kapela často nevidí? Kdo přináší nápady a kdo do toho, jak se říká, lidově hází vidle, občas má nějaký výtky k tomu? No tak samozřejmě přináší materiál Martin a my mu všichni do toho házíme vidle. Takhle to nějak funguje. A takhle, jak jsme to viděli nebo uvidíme, to vypadá. Takže dobrý. Ano, ano, takhle nějak. Mají dobrý vidle. Mají dobrý vidle. Zásadní otázka, to je věc, na kterou se ptám velice často a rád kapel. Vy jako Vega Elektra se vidíte po boku koho, respektive kdo je vaším vzorem, anebo komu byste chtěli předskakovat v následujících třeba měsících či letech? Teď už to snad půjde, Martine. Po boku Terky. Dobře, tak myslím tím... To je pompo, nic se neřek, pompo, nic se neřek. Po boku, no já nevím, tak jsme česká kapela, český texty, tak rádi bychom po boku nějaký jako zajímavý český kapely. Náš jako můj osobní vzor, velký zahraniční, jsou Killers například, Foo Fighters a hodně kytary, prostě hodně kytary, nahlas kytary. Takže tam bychom se rádi viděli třeba jako předskokaní. Ale to si můžeme nechat zdát asi, ale... Pro tebe, Terko, je to která ta kapela, který ten vzor? Těch je hrozně moc. Ale třeba nevadilo by mi to před Justinem Timberlake. Co? Nebo já bych klidně... Ten by asi koukal. Dobře, pojďme k těm tématům, který se s tímhletím vlastně pojí. Ne, Billie Eilish. To bylo psání našeho bubeníka. Psání našeho bubeníka je Billie Eilish, takže to teď směřujeme. Měníme styl. Pojďme k těm plánům. Máte už v diáři něco, na co by bylo možné pozvat vaše fanoušky, když nás teďka vidějí? A jak říkám, možná si vás oblíbili a už jste se je získali. Ještě úplně potvrzení to není. Snažíme se teď přes léto udělat nějaký koncert, který bude venku, který bude open air. Snažíme se domluvit nějakou scénu, kde by to bylo možné. Samozřejmě furt je to takový hodně nejistý. Prostě furt to plánování je to hodně náročný, protože jsou nějaké limity, kolik lidí může přijít a tak dále. Takže zatím ten termín nemáme jednoznačně potvrzený, stále je v jednání. Takže doufáme, že se nám podaří do konce toho roku tím, jak se bude rozvolňovat, pár koncertů udělat a dostat se do tak 2-3 měst po Čechách, aby jsme udělali nějakou krátkou šnuru. Mm-hmm. Já se kapel často ptám na věc, ty, který zpívají anglicky, jak to bude s češtinou. Naopak vás se zeptám, protože ta muzika je hodně nadčasová, jak říkal náš kameraman, hodně dobře se poslouchá. Mě taky hodně baví. Co třeba anglický texty, Terko, bavili jste se někdy o tom už, že byste se třeba přiblížili trošku i tomu zahraničnímu publiku? No já si myslím, že to asi není náš cíl, psát anglický písničky. Já řeknu proč. Protože já neumím zpívat anglicky. Dobře, rozumím. Už to nebudu pitvat. Ne, protože když já zpívám anglicky, tak si řekneš, ježišmarja, co to je za východňáka, který zpívá anglicky. Takže z toho důvodu se do toho nepouštím. Jasně, pojďme vzkázat, anebo pozvat lidi na další vaši činnost, na samý závěr, vyslat nějaký vzkaz poselství těm lidem, kteří vás teďka viděli a můžou se třeba těšit na nějaký ten živej koncert na vás.
No, tak my bychom rádi, protože brzo budeme odkrývat další videoklip, takže určitě budeme rádi, když si poslechnete náš nový klip. A pak, jak jsem řekl, nová další koncert studiový, který se budeme snažit co nejbližší době zprostředkovat a doufáme, že brzo bude moc oznámit hlavně živý koncert, živý venku pro lidi, takže hlavně lidi přijďte, podporujte hudbu, protože muzikanti to potřebují. Pro tebe ten vzkaz směrem fanouškům bude jaký, Terko? Já si myslím, abyste sledovali náš Facebook, máme i Instagram. Terka nemá Instagram, ona je absolutně mimo tuto sociální síť, ale máme Instagram. Ale máme Instagram, máme i Facebook, o tom vím. A sledujte to a tam budou veškeré informace ohledně koncertů a novinek, videoklipů, písniček a nový desky. A taky o Terce případně. Samozřejmě. Jo. Denise taky. Ne? Intimnosti určitě tam budou. No. Čím dál tím víc zářící Vega Elektra tady dneska v rámci klubovky interview. Díky, že jste tady byli s námi. Já tady ještě malou pozornost od našeho partnera z Chotěboře. To je cestovní, říkám tomu takhle s oblibou. Terko, pro tebe. Kvůli tomu jsme přijeli. Jsi chtěl dělat chotěborský pivo. Pro frontmana taky jedna děkuju. Cestovní. Děkuju. Díky moc, že jste tady byli s námi. Ať se daří. Snad se někdy uvidíme na nějakým velkým pódiu s vámi. Se spoustou diváků. Ať se daří, mějte se krásně. Ahoj. Díky za pozvání. Díky. Ahoj. Ahoj. Je to hned jako nic, když poleví vůle tvá. Tak přiznávám se vám, já vím, že vinen jsem já. Snad šanci mám napravit duši mou, než ji pohltí tmá.